se na zemi, ve vzduchu, během půl vteřiny. No, no. Mačku, ty vole, vlastně. Pojďte, teďka jdu sem. Tak je objíždí. Dáte, že v tuto chvíli bude startovat jako vrtulné letadlo na rychlost. To startuje úplně jako turbovrtulový letadlo, no hrozně ty vole. No. A je po něm. To je jméno vedro, jo. Jo no. Aby ty motory sklopují. Já bych